Bude ve Spojeném království 4-denní pracovní týden? Více než 70 společností dělá 6-měsíční test na 4-denní pracovní týden a zatím vše jde prý dobře. Téměř všechny společnosti říkají, že v tomhle budou pokračovat i po skončení zkušební lhůty. Další země, jako jsou například USA, Kanada, Německo a nebo Japonsko, to chtějí vyzkoušet taky. Byl byste pro 4-denní pracovní týden?